Řekni, to je hledání. Celý život. Ale kdo hledá, nalézá. On chce, aby jsme byli závislí na něm a neexistuje nic takového, jako žít ze včerejších věcí. Protože co bylo tady v Blansku včera, nebo před týdnem, nebo před rokem, nebo před měsícem, je pryč nenávratně. A u Boha, jak kdyby to neexistovalo. Protože Bůh říká, já jsem ten, který jsem teď a moje plány jsou do budoucna. Co bylo, to bylo. Ale nemůžeš žít z milosti, ať už byla jakákoliv, ať už byla dobrá, ať zažil zboží věci, anebo špatná. Nemůžeš být takový student, nemůžeš být takový učedník Ježíše Krista. Musíš žít teď. Teď je to tady. A teď, pane, co ty chceš? A dokud jsme na této planetě, dokud dýcháš, tak nemůžeš dovolit žádný, a ve skutečnosti, pokud jsi vedený, pokud máš tady tu touhu po Bohu, tak nemůžeš žádný démon. A nemůžeš, a to hned vycítíš. Já vnímám hned ducha smrti. Hned vnímám ducha, různý duchy, kteří na mě přicházejí, kteří přicházejí k mojí rodině. Proč? Protože když jsi vedený duchem svatý, jsi citlivý. Jsi jak kdyby v pohotovosti. A Bůh tohle naplánoval pro nás. A tam kralická Bible právě říkají, ti, kteří bývají vedení duchem svatým, to je, skoro je to postavené tak, ti, kteří nebývají vedení duchem svatým, tak ani nejsou Boží synové. A to tak nemůžeme říct, protože to není biblický. Jo, ale tak ten verš tam skoro tak vyzní, když si ho znovu bychom přečetli Římanům 8.14, ti, kteří bývají vedení, v té kralické to slovo bývají, tady to máme, tady v té NBK je, neboť všichni, kdo jsou vedeni Božím duchem, jsou Boží synové. Bůh chce, aby jsi byl vedený. A ve skutečnosti jsi vedený. Ale Bůh chce, aby jsi byl hodně vedený. A tady je ta míra, to je ta dospělost, to je ta touha naše, až tady jsme četli v Židům 16, já tady mám pro dospělé, v originále je pro dokonalé, je hutný pokrm. Boží slovo, ten hutný pokrm. My když přijímáme ten hutný pokrm do našeho ducha, tak začínáme být inspirovaní, začíná být vedení. Ani nevíme, často jako dítě, jako Boží dítě, který nejdřív je to samozřejmě o lásce. Láska. On ti pořád říká, já tě miluji. Až mě až to otravovalo. On si říká, já vím, že mě miluješ, no ale já potřebuju to. Ale on tě chce dostat nejdřív. Proč nám říká pořád Bůh, že nás miluje? A to je fakt, on nás miluje. A on ti to vždycky plní, protože on tě potřeba dostat z toho stavu, kde seš, tam, kde je on. Aby tě mohl vést. On potřebuje, aby se naladil na jeho ducha. Amen? Proto říká, nejdřív mě chvál, nepřicházej hned se svýma starostma a všema. Nejdřív mě chvál, nejdřív mě uctívej, zpívej mi a čti mi slovo a uvolni se. A on říká, já vyměním ten tvůj strach a obavy za chválu. A popel místo popela ti dám okrasu. Změním tvoje, protože jeho duch totiž není duch deprese. Duch svatý není duch deprese. Takže on, buď máš depresi, nebo máš ducha svatý. Ale? Takže když my uctíváme, když chválíme, tak nemůže přijít deprese. Je tam duch svatý. Duch svatý je duch. Duch. Bible říká, jasně, v Římanům 10, 17, myslím, je napsané, že Boží království je radost, pokoj a spravedlnost v Duchu svatém. A takový je duch. Duch Boží je radost, radostný, pokojný a přináší do tebe ten správný postoj před Bohem. To znamená, že když přicházíš před Boha, nejsi plný viny a odsouzení. Ty víš, že tě miluje. Ale řekni, on mě miluje.
Haleluja. Kdo z vás věří, že může být vedený Duchem Svatým? Kdo z vás touží po vyšší úrovni to? Je tady růst, amen? Růst. On řekl, pro dospělé nebo pro dokonalé je hutný pokrm. To je pro ty, kdo mají díky zkušenosti. Ty jsi zvyklý. Teď co to je ten hutný pokrm? To je, že Pán Ježíš něco řekne. Pán Ježíš ti řekne, už neříkej ty slova manželovi nebo manželce. Protože hutný pokrm není jenom Bible. Hutný pokrm znamená, že Bůh tě vede. Že On ti dá slovo. A to slovo může být. Z 90% je za to slovo u mě, aspoň v mém životě, je tehdy, když čtu Bibli. Tak mě to zasáhne, zasahuje. A Bůh mě mění tak, že prostě se chovám jinak. Musím se chovat jinak ke svojí manželce, ke svým dětem. Ten běžný život. A on říká, už to neděj, už to neříkej. A tak to ve mně, víte, bojuje. A to je ten hutný pokrm pro dospělé. A on nás mění. My chceme, aby měnil vždycky toho druhého. Ale on mění nás. Víte? A teď tady říká, pro dospělé je však hutný pokrm. To je pro ty, kdo mají díky zkušenosti. A to je ono, ty smysly. My často, když Bůh mluví, věříte, že Bůh mluví? A Bible říká, Pán Ježíš v 8. kapitole Jana říká, moje ovce slyší můj hlas. To znamená, on mluví. Ale to je, to bylo pěkné. Díky, pane. Pojďme ještě se podívat do Korinci, jestli máte bibličky. Hola maša taja lama sangandy. Díky tobě, Ježíš. My tě uctíváme, my se chválíme tvoje jméno. Je teplo dnes, že? Pěkně. Díky, Ježíši. Ve skutečnosti Židům. No, to potom bouchalo tady. Židům 10. A já to budu číst, 15. a 16. verš. Svědčí nám o tom i Duch Svatý, který totiž nejdříve řekl, toto je smlouva, kterou s nimi po těch dnech uzavřu pravý Pán, dám své zákony do jejich srdcí a napíši je na jejich mysli. Znamená svědčí, nebo některý překlad říká, dosvědčuje. Duch Svatý dosvědčuje. Duch Svatý ti dosvědčuje, že udělal s tebou tu smlouvu a dává to, je to víte, ze srdce do srdce. On nejdřív, když tobě mluví, tak mluví do tvýho srdce a potom do tvojí mysli a pak do celého člověka, jako to vnímáš, že Bůh tobě mluví. Amen? Ale pokud my, tam je napsané, my dovolíme těm smyslům, těm myšlenkám, aby zůstali v tom starým, tak to nemůžeme přefiltrovat, to prostě neprojde. To sítko, tady to sítko, toto, je ucpaný. A jsou tam myšlenky a to je to, co Bůh chce. On říkal pro zvyklost, nebo ještě tady ten překlad říká, mají díky zkušenosti. To znamená, ty, když slyšíš Pána mluvit, čím víc ty mluvíš k němu, on mluví k tobě. Když mluvíme k Duchu Svatému, on mluví k nám. A my musíme přijímat to slovo a čím víc ho posloucháme, tím víc ho slyšíme, jak kdyby, protože je to, víte, o čem to je? Teď přijde bombonek pro vás. Já vím, že je tady teplo a už
Na unavení všichni. Ale v druhým korinským, poslední kapitola, poslední verš. Můj Bože, my tě chválíme, uctíváme. 13. kapitola, 13. verš. Poslední verš, druhým korinským. Tam je napsaný milost Pána Ježíše Krista, takže od Pána Ježíše Krista je milost. Boží láska, láska je od Boha Otce, ale společenství Ducha Svatého. Ty nemůžeš, ten filtr se neuvolní, ten filtr se nevyčistí, pokud nemáme společenství s Duchem Svatým. Protože on způsobuje to pročištění. On ti dá, víte, že Duch Svatý má mysl? A víte, jak to vlastně funguje s Duchem Svatým, že on ti dá jakoby svůj mozek do tvýho mozku. Svoje myšlenky, ale myšlení. On má prostě úplně jiné myšlení než my. A o tom je ta chvála, o tom je uctívání, o tom jsou určitý praktiky, o kterých Boží slovo mluví, že máme dělat. Meditovat nad Božím slovem a tak. O vyčištění toho sítka. Protože Duch Svatý, řekněte společenství, obecenství, ve skutečnosti to slovo znamená vztah. Amen. A to je strašně důležitý. Ty můžeš s někým dokonce i žít. Můžeš s ním mluvit hodiny, ale nemusíš mu rozumět vůbec. Nemusíš s ním mít žádný vztah. Vztah začíná ve chvíli, kdy začínáte souznít, kdy si začínáte rozumět. Ale společenství, obecenství začíná tehdy, kdy toho člověka, nebo tu osobu, teď mluvíme o osobě Ducha Svatého, kdy se to propojí. A v podstatě tam už nemusí být komunikace slov. A já na nic jiného jsem nepřišel, než s mojí ženou, mám rádi bramboráky. Takže já udělám bramboráky a my si sedneme a jíme spolu bramboráky. A to je to souznění, víte? Souznění je, jako když jíš s někým bramboráky. Ale já to líp neumím vysvětlit, ale prostě najednou my jsme zažili takový úžasný chvíle, jo, spolu a že ta komunikace může být i mimo slova, protože slova nejsou vždycky tím, co přinesou tu komunikaci. Protože slova se mluví a může, jak jsem řekl, může s někým mluvit 2 hodiny, ale to neznamená, že s ním ještě komunikuješ. Protože oba dva jste někde úplně jinde. Znáte to, zažili jste, nebo nezažili. Vy všichni komunikujete úplně úžasně. Ale, a tady je napsaný, že Duch Svatý to učí nás. Že ta komunikace, to souznění, tam je napsaný milost od Pána Ježíše Krista, láska je od Boha Otce, ale komunikace, nebo to souznění, to společenství je od Ducha Svatého.